půjdeš vedle mě? Dobře. Tady ti držím. Dobře. Tohle to jde tak pryč. Takže. Na kopu ti prdel a ještě na tom vyděláš. Což 300. Dal bych pravidlo, že kamarádi ty krále pijou 2 deci absintu. Žádné takové, ale děkujeme ti papouchu a bude losováníčko, ale take story time. Takže dáme pánové. Jak bylo dnes? Dneska. Takže u mě to začalo tak, že jsem, protože jsme měli sraz oficiálně ve 2 na Proseku v Praze, tak jsem přespal u přítelkyně, abych nemusel vstávat brzo a jet z Ostravy do Prahy. Jeho přítelkyně nebydlí v Ostravě, má ale štěstí. Blízkou Kolína. Tak jsem vstal v 11:00 s tím, že v 11:40 mi měl jet autobus, původně vlak, přímo do Prahy. Tak vlak nebo? Přišel vlak, měl jet 11:40 měl jet vlak. Dobrá. Ale přišel jsem si koupit lístek a ona mi řekla, že je náhradní autobusová doprava. Takže v 11:40 měl jet vlak, ale místo toho v 11:40 na zastávce v té vesnici, kde bydlí, měl jít autobus, který nás odvezl do jednoho nádraží, od tam už se měli do Prahy. 11:40 jsem tam byl, bylo 11:50, 12, 10 lidí. Lidi začali být nasraní, že autobus nepřijel a začali volat Českým dráhám. Byly to velmi nepříjemné slovíčka a autobus přijel až další ve 12:40. Co tam padlo, třeba hajzler? Padly tam slova jako raubíř, puberťák, Tak to chápu. šmejt Ty vole. a podobný sprostý slovíčka. Kdybych slyšel tohle, to si mě dotkne. Takže jsem se dostal do Prahy nakonec až ve 2. Měl jsem tam mít 12:40 v Praze, místo toho jsem se dostal ve 2, takže jsem byl na Proseku až o 2:30. O 2:30 jsme se spojili s naším odvozem, Luxury Lady a J-Risem. Jednak mimochodem, vzhledem k tomu, jaký jsi schopný streamer, tak ta hudba byla tak nahlas, že jsme nebyli skoro vůbec slyšet. To je debil, ty vole. To je tím, že nestojím za tvými zády. To je tím, že Melichar nestreamuje. To jedeme od znova jako ten příběh. Jo. Inu, to bylo tak. Takže teď to řeknu rychle. V 11:40 mi měl jít autobus do Prahy. Vlak ty měli. No vlak, ale Ty místo vole. toho byla náhradní autobusová doprava, ale ten autobus nepřijel ve slíbený čas. Přijel až za hodinu potom ve 12:40 a v Praze jsem byl až ve 2 hodiny. Což měl být... slovíčka. A padly tam nepříjemná slovíčka na tom autobusovém nádraží, protože nepřijel. A padly tam sprostá slovíčka jako raubíř, světák, puberťák a podobně. Bože. No, takže jsem se dostal do Prahy až ve 2, na Proseku, na místě, kde jsme se měli sejít, jsem byl až o 2:30. Tam už na mě čekal Kordus, společně s týmem, který nás odvezl. Můžete je znát na chatu pod jmény J-Rise a Luxury Lady. Bohužel nám kleklo po cestě auto, kvůli přeroustování. Přeroustovalo se to. Jak si můžete všimnout, tak pokud je J-Rise nebo Luxury Lady na chatu, tak to je roast vedle roastu. A auto si z nich vzalo příklad. A tak koukejte na to, přišly 2 nový suby, to znamená, že ano, asi ty si losuješ a ještě jeden malý potom, ale až po story timeu. Okay. Takže jsme odjeli teda o 2:30 z Proseku, ale kleklo v polovině cesty auto. No ve třetině, nepřeháníme. Ve třetině kleklo auto, přehříval se motor, prostě jsme nemohli jet dále. Takže prostě to nebudeme, nebudeme, ty 2 osoby nechtěli, aby jsme o tom příliš mluvili, takže my jsme s Kordusem museli ujít od tamať 5 kilometrů, kde bylo nejbližší město jménem Benátky nad Jízerou. Tam jsme počkali na autobus na Černý most do Prahy, takže jsme se vrátili zase do Prahy, ale ozvala se opět skvělá dvojice tady z chatu, která znáte přezdívku Vojtichu. Akorát já mám takový pocit, že vynecháš absolutně všechny podstatné informace, které ta naše výprava měla. No tak ta výprava, prostě jsme šli 5 kilometrů, ano, zapomněl jsem na jednu věc. Ty vole, zapomněl jsem na víc věcí. Šli jsme těch 5 kilometrů do Medátek nad Jízerou. A jako předzvěst dnešního večera tam viděl třeba hák na prasata. Ale to není podstatný. Podstatný je, že jsme byli dehydratovaní a předtím, ale drž hubu! Šli jsme 5,5 kilometru a celou jediný pití, který jsme sebou měli, bylo, že jsme chtěli fanty. Kurva, tomu neříkám dehydratovaný. Můžeš držet hubu, když vypravím příběh u ohýnku. Ale ty vole. Ty radši vem akustickou kytaru a hrají tady nějaký akordy. Takže, předtím, než jsme přišli na autobusové nádraží v Benátkách nad Jízerou, šli jsme do Sámošky, kde normálně patřila Vietnamcům. Ty si nezmínil ani tu kočku, jaký tam žrali ty červy. Ježišmarja, drž hubu, to je můj příběh.
Takže jsme přišli do té sámošky a 2 Vietnamci na nás. Pojďte nám prosím pomoct. A tam bezdomovec ležel, nemohl nic dělat, tak jsem ho musel pomoct ním ho zvednout. A prostě ti Vietnamci byli úplně zmatení, nevěděli, co mají dělat. No takže jsme jeli na Černý most. Vojtěch se nám... vole, taková historka, Vojtěch na se 10 minut minimálně. Ale mě to nezajímá. Ježišmarja, Kordusi. Flegere, z tebe mluví absent. Ne, nikoho nezajímá to, že jsme 30 minut čekali na nádraží, jako to mám typo... Ale ty máš říct, že ten bezdomovec tam ležel a ten Vietnamec ho držel z posledních sil a druhý, který by mu měl Ale to pomoct, nikoho tam stál nezajímá. opřený o ten... Konec storytimeu, Kordus to sere. Roluj radši. Prostě nám trvalo v původních 2 hodinách. Tam stál takhle opřený o ten pult a jenom koukal na toho druhého, jak se ho snaží zvedat. A když viděl, jak tam přicházíme my, čeští lidé, očividně svalnatí, tak hned na nás prosíme, pomozte nám. A my jsme tam teda přišli a tam byl pán, který měl tak jako 60 let, ovšem vypadal tak na 100. Nohy měl lehce uhnilé. Takže jako Kordus. Trošku. Zničené boty, jednu hůl, která tam jako tak plandala po zemi a byl tam opřený o nějaké Ježišmarja, ale nemáme 2 hodiny, abys tady... A Takhle ta situace netrvala dlouho ani v reálném životě. Ta chudák situace tam tak- trvala 20 vteřin. tam A takhle ty už to ležel, popisuješ ale 2 Melichar minuty, vole. okamžitě přiskočil, jenom mi hodil takhle tu mikinu, abych ji držel a pak s tím hrdinským pohledem a s tou vlenkou takhle účel jako Superman tam přišel a začal ho zvedat. No ano, já mu chtěl pomoct, protože umíral Kordusi. Zatímco já akorát koukal za Ten toho bezdomovec bezdomovce, umíral a ty si protože jenom za tím čuměl. bezdomovcem byla lednička, která obsahovala vody. A jak musíte uznat, my jsme nechtěli umřít stejně jako ten Nakopu bezdomovec. ti prdel a ještě na tom vydělá. Kordusi, vole, ta situace s tím bezdomovcem trvala 20 vteřin, ty si teď vyprávěl minutu. jsem na Ale vás to byla nenalezla. otázka života a smrti, No nemůžete ano, tak přeskočit. a ty snad jenom Byl tam čuměl. bezdomovec, umíral a pak jsme šli dál. Ty jsi na tu situaci jenom čuměl, zatímco já mu fakt chtěl pomoct. No proto vím, jak to vypadalo. Proto jsem tam dokázal ocenit tu tvoji hrdinskost. Ach jo. Takže jsem dneska prostě zachránil bezdomovce, no. Hej, já jsem ten příběh už slyšel předtím, když jsme byli na jídle v getu. A teď jsem ho slyšel znova a já vůbec nevím, o čem tady ty dva celou dobu mluvili. Hej, pochopil někdo ten příběh, ty vole? Pochopil někdo tady z vás ten Kdybych to příběh? vyprávěl já, tak to, ale Kordus mi do toho moc skákal. No, každopádně. Melichare, prosím, nech mluvit Václava. Ty vole, Václav to popisuje 2 minuty, tu situaci. Každopádně, dámy a pánové, přišel tady velké hovado.cz a web v 84 hodili suba, díky moc, dámy a páni. Takže já za to budu rolovat panáček čistě pro sebe a ještě Papouch Pachoun hodil 300 korun. Dal bych pravidlo, že kamarádi Jirky Krále pijou 2 deci absintu. Ty radši roluj za ty 2 suby. A co je to tady zase za sub only mod? 370, stálo to za hovno už od začátku ten příběh, přesně. Počkat, ten celý stream nebo jenom ten příběh? Dejte, vypněte sub only, jdeme rolovat, ať se tady můžeme vysmát Melicharovi. Ale my jsme skoro Proč? umřeli, Ty ale- roluješ? My jsme skoro umřeli, ale pro mě to stalo. V píču. Tak jo, teď tohle je pro mě. Tohle to jsou ty 2 suby, web a velké hovado, tohle je pro vás. Za 2 suby roluju já pro sebe drink. Yes! Můj první absint To měl být večera. pro tebe Ty druhý. vole, Kordus se Ty vyhnul, vole. takže absint pro mě za 2 suby. Díky. Tak, co bych pro vás neudělal? No a ještě jeden roll. A tohle už vypni kurva do piči, vole, jsme tady snad u Karla. Ty vole, tlustej Karle. Takže dámy a páni, a teďko za Papoucha, za jeho 300. Kordus Jelcin Třešňový. Dobrý. A Proč? ty vole tady v chatu prej. Melichare, bylo to těžší než pochopit příběh v Dead Island Riptide. Tak to bylo Tak teď dost seš složitý píči, asi. tak teď seš píči. Tak to je dost složitý. Kdo jde hrát? Proč zrovna Třešňový? Já jsem to vyprávěl krásně, ale tak kdyby do toho neskakal Kordus. No, vy jste oba dva úplně teplouši skurvený. Tak jo, No, to je to, říká ten, který si nás pozve k sobě domů. jdi do piči, vole. Ani slovo mám mě. Je úplně rudej ten Václav, ty pičo. Ty vole, co děláš, Václav? Je tady strašný horko, ty vole. No to teda nepochybně. Hlavně z Vojtěcha a jeho aury. Kámo, Hele. v mém věku už je ta teplota jako dost problém. Já si jdu nalejt absint, tobě Kordusi naleju třešníčku a někdo pojďte hrát Dead by Daylight. Prý Václav.